Takže sestra, která se nechtěla natáčet ode mě. Já si tady vylezu a vylezu. Ona se schovává, tak natáčím něco jiného. Radio. Tady má poličku z Konastaj. Barčo! Já se tě lekla. Takže tady má takhle další poličku, kalendář, budík, fotky. Tak já vám ukážu segru, ta je tady ta. Ne, že to dáš na YouTubeko. Tady ta, to je. Já jsem si lekla. Tak a tady. To je tady ta. Já jsem tady ta. Tak. No, tady má toto. Takhle. A tady má keramické výrobky, co dělá. Takhle. A to jsem já. Tak. Tamhle je vidět, by bylo vidět. On se schovává, tak nic.